Takže, po 8 letech udělám další video. Musím říct, že to byla krátká pauza. Moc jsem si neodpočinul. A... já otevírám ten inventář. To je cool. A dáme si mod All the Modes 10 to the Sky, protože mám rád Skyblock, mám rád mody, mám rád technologii a k tomu mám rád trošku Magic. Takže si myslím, že to bude dobře kombinovat, plus je to celý provedený questama. Takže jeden z tady vyzvedneme, druhý, že to jsou questy, jasně, blablabla, a tady to je, že můžeš mít tým, jasně, úplně v pohodě. Jsou tady udělaný questy. Kompletní linka. Fascinující muzika, děkujeme. A s tím, že tady máme věci, které jsem asi v životě jakože neviděl, ale myslím si, že o to bude větší zábava, že to aspoň nebude tak nudný. So, we got this. OK, musíme nasadit nový strom. Kdyby se někdo ptal, tak shiftem vlastně to urychlujete. Vezmeme si tady jeden toho, uděláme si z toho 4 styky, otevřeme si náš crafting a uděláme si krůg. Uděláme si ho dvakrát, protože znám moje štěstí s červama. Znám to moc dobře. Typu tak na takový 48. strom. Dřív to nevidím. Tím, že vlastně takhle saknete do toho listí, tak máte nějakou procentuální šanci, že vám padne takový červík. No, pomocí něho si potom děláte vonu. Já doufám, že to audio bude nějakým způsobem rozumně udělaný, že to potom upravím. Ne, na první strom? Wow. OK. To mě umočilo trochu ta. Jsem fakt čekal až tak 52? Nevěřím, cože? Když jsem hrál, nevím, jestli to bylo u Sky Factory nebo u Agrarian Sky se to jmenovalo. Tak tam jsem fakt trpěl, no. Tam než mi to padlo, to trvalo hodně dlouho, no. Vlastně na 5. strom. Tady jsme trošku rychlejší. Tak uděláme si Wooden Exku. Máme. Rozkucháme znova. Hop, hop, hop. Tak. Necháme vyrůst nový strom. Nevadí. Tak protože máme 2 ty červy, tak jeden hodíme sem. Druhýho hodíme sem, ať se nám to dělá rychlejc. O to infestí docela rychle, ale nikdy nevíte, nechcete ztrácet čas, že? Tak. Vyzvedneme si questy. Tady to máme z 66% hotový. Good. Dostáváme další wormy. Jídlo. Tak, dirt. Takže. Máme dřevo, uděláme si barel. Tak co, to bylo fakt rychlé, mi to asi zrychluje. Hodně to zrychluje. Tak, uděláme si barel. Tohleto už bych si mohl nějak uspůsobit, docela mi to tady jako vadí, tak jak to mám udělaný. Jo, vlastně to jsme ještě dostali jsme blueprint package, jsou v tom vlastně package potom na lopatičku a všechno ostatní, ale teď aktuálně nebudu klikat, nechci to mít v eventu. A tady máme nějakou super knížku na něco, je to takový, no, aktuálně je mi to jedno, teď to zrovna nepotřebuju, takže si uděláme si ten barel, ten se dělal hop hop, takhle. Z questu dostáváme další, nemusíme dělat. Takže takhle. Děláme si jednu čestku. Vyzvedneme si. Mě úplně štve, že nemám tu quest knížku. Takže musím klikat přes ten invent. On možná půjde nějak spavnout, ale schválně. Quest. Je tady. Quest book. Ako. Chápu. Teď ji neudělám. Tak. Takhle 4 barely. Tohle máme Alicon, to jsem musel taky krukem, že jo? Jo, vypadá to z toho. Už se trošku lek. Tak, máme stringy. Ty jsou tady pro naše snažení. Rozkopneme si... Co pán chceš dál, knížko? Infesting, ano, děkujeme. Tady z toho už budeme dělat sieve. Jasně. Čím víc sívů, tím bude lepší život, chápu. Jasně, a ty jsi dělal takhle, OK. Tak vytáhneme svoji knížku štěstí. Proč jsem dokázal v jedné vteřině zapomenout, už jak se to dělalo. Hop, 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 hop.
Jsem taky trochu důchodce, musíte mě brát na vědomí, že to není jen tak. 3 my jich budeme chtít trošku víc, ale nevadí. 3 nám zatím stačí. Já se nepletu. Že si tady uděláme trošku prostor na tuhletu stranu. Tak. Doporučuji dát si to někam, jakoby, kde máte ještě zatím trošku místo, protože jinak jste nahraný trochu. Tak, síly bychom měli. Jasně, dostaneme další. Dostaneme jich dost. I like it. Tak. Když máme další sieve, tak budeme moct dělat chunky. Tím, že budeme prosejvat kobl. Jak získám gras? No. To možná jo na ostatních, no, ale na tom mým ne. Tak jdeme vyřešit, jak uděláme gras. Já si tady to ještě trošku osvětlím. Takže takhle, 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 takhle a takhle. A ještě tady dám. Tak a jak udělat grassblock? Toť otázka, jo. Protože grassblock se dá 100% nějak dělat. Ale to je z crateu. To je tady taky, jo. To je taky crate. Jasně, tam tady takové napíšeme. My potřebujeme nějak udělat grass seedy. Tím, že prosíme grassblock, OK. Jak uděláme dirt? Ten si typal. Teď budu možná za blbce, ale možná ne tolik. Děláme další strom. Sekáme mu větívky. Tak doplníme tím barel. Jo, pamatuju si to, je to good. Je to good, všechno čisté. Tak to bude peklo, ale teď tady s tím Skyblockem. Když se daří, tak se daří. Daj mi dirt. Máme second dirt. Jsme productive. Yes. Dobrý, dostaneme 10 dirtů, je to to tady mám psaný. Tak, když máme víc dirtů, to bychom si to tady trošku mohli jako, já tady ještě jen tak nápadně teďkon provizorně dám druhou, vyroste kapcí. Jasně, ty jaký vyrosteš, takže blok nad ním. Nice. Vezmeme to zatím ještě všechno tím krukem. A když se potom nepletu, tak vy můžete i potom jakoby ten dirt dělat jednoduše, že tam nážete rovnou listí, až budete mít vlastně nůžky. To můžete ošmikat a budete mít listí, jenom bacha na saplingy, ať máme dojdu. Když saplingy to je asi taky po nějakým způsobem udělat. Se to bude složitý, ale nějakým způsobem to asi půjde. Takže takto. Děláme si někde nějakou stromovnu takzvaně. Jsem úplně nezvyklý, jak tam mám ten. Tam hodím tohle. Tohle si vezmem až potom. Ať s tím zbytečně nespadnem. Tak. Co jsme to chtěli dělat? Ten grás, aby jsme mohli mít tady to. Jasně. Takže. Jasně. Tak, potřebujeme jedny grass seedy. Nedostali jsme ani jedny. To ani nemusím koukat do eventu. Výtučně. Tak jdeme spíš udělat tu farmu, už to vidím. Hop. Tady to si vezmeme. Tak jo, aktuálně edituju tady to video s tím, že musím uznat, že můj edit je ještě horší, než jsem čekal. Takže se snažím nějakým způsobem fast editovat ty chvíle, kde se nic neděje. Až na to, že mi to moc nejde. Takže někdy tam jsou vidět takový špatný edity. Do budoucna se to určitě nějakým způsobem zlepší. A jestli se zlepší to, jakým způsobem mluvím, protože občas fakt jako mluvím furt a neměl bych mluvit furt, aby tam bylo schopný nějakým způsobem editnout. To už do příště aspoň vím. Teď si užijte tenhle zbytek videa, jestli jste to koukali až do teď, tak jste hrdinové. A slibuju, že příští video už nějakým způsobem bude lepší, protože už vím, jakým způsobem s tím nějakým způsobem pracovat. Takže díky a majte se zpátky do videa. Tak tady dáme. Tak, vezmeme si saplingy, praskneme sem. Teď se dáme trošku méně listí, jak to jako to u sebe, ale já si myslím, že to stačí. Vyrost. Halo.
Děkuju. Vezmeme si teda ten dirt. Mě zajímá jako kruk, potom kamenej. A jsou dva, ne bonkruk. F3H. Tam se mimo. Co mi nepíše. Super. Až najdu někde skelet na tak ho majznu. Jdu se modlit ve 4 kosti. V životě to nepadne, všichni to víme. A modlit se je potřeba, jo. Zvolili jsme si tu nejtěžší cestu samozřejmě. Protože tady nemáme ten grass block. Trošku je to na pytel, ale nic, co by se nevyřešilo, hele. Všechno má nějaké řešení. Sněpka tam můžu narvat taky, ne? Tím se to jen kompostu dělá taky. Já mám 4 styky, vážně, víc mi jich nepadlo. Nevadě. Vezmeme si. Uděláme. Jste tady docela asi katnu, co? To bude lepší katnu. Že byste koukali, jak tady má tím listí. Tak. Jo, tady je by the way, jenom to má štěstí, jo. Vzal jsem krukem 4 ty a... nebo že, ještě jsem 2 červy? Ok, padly mi 2, ok. Vezmeme ještě to dřevo. Tak, poslední. Tak. Pusíme ty jabka. Yes, taky to funguje. 4 dirty. No, moc to není. Ale není tam nějaká jiná cesta, já se na to radši podívám. Už se nám tam udělali. Ne, potřebujeme ty grásídy. A nebo mycelium. Jo, vlastně tady je witchwater. To se potom dají taky dělat zajímavé věci. OK. Tohle to potřebujeme, no. Tohle potřebujeme, aby se mohli prosívingovat tady to. Ale bude v pohodě. Nám to teď padne. Tam máme 4 dirty, ty nám stačí, tady jich máme 5. Tady ten bych si rád vzal taky, ale ten se zemišta potom. Tak pojď. Jaká je tam jenom šance? To už byl on, to už jsem viděl. Ne, to je pumpkin. A máme Stone People. Máme jich 40. OK. To by mohlo eventuálně už stačit. Dáme si koblik. Koblik. Ne, ono mi to je pustí těm questům. Bez toho, aniž bych to, jo. Tak tam asi udělat. Jaká je tam šance? 10%? OK. Beru na vědomí. 10%, to je good. Čumta. Ne, to asi neudělám, nevadí. Ještě tady pokácím pár teda. Bych tady radši dělal ze zora. To úplně rozčuje dělat ze spoda. Tak. Tak, hezky pěkně, to je ono. Takhle ze zora uděláte všechny, že jo, všechno pozbíráte. Mám nejradši. Můžeme dávat i ty červy do toho kompostu určitě, ale jde o to, jestli chceme. Jobko. Já tě viděl, Jobko. Your wooden axe is broken. Výborně. Dobře, uděláme si tu kamenou jednu. Teču na to. Hop. No jo, to je ono. Technologie. Takhle to má, takhle vypadá vítězství. This is fine. Všechno chci, všechno co tady je. Gimme. Jenom 29 sapringů teďkon. To je pytel. Zasadíme si zase 4 tady. Hodíme to sem. Co jsem to chtěl vlastně dělat? Já jsem chtěl zkusit tady to. Jo, no to jde z toho dirtu, když tam byl napsán grass block, ale no tak. OK. Sparkneme si nějaký pebly. Nesmí nám to zabírat místo v ruce, až to zruší. To takhle vypadá vítězství. Takhle. To jsme se sparknuli nějakých pár kousíčků.
Tak si je tady potvíme. Andezit, jasně. Další stone, jasně. Deep slate, jasně. Tebe taky. Všechno chceme, hele. Takhle. Bazalt taky. Vlastně necháme, není potřeba, to taky, to taky, to taky, to taky. To si ještě vezmeme tam. Tak, teď si uděláme tu kladivu. No, hele. Jo, vidíte to, jo. Přesně ono, že jo. Přesně ono, vám to nepustí, protože nemáme dignutou grásnou. Prostě jako na pytel. Ale my to zatím pečeme, my si ten quest potom doděláme určitě. My chceme hlavně získat ty nůžky. Co dělám? Takže takhle. Teď jsem na to koukal, halo. Tak jsem tupej. Co jsem to dělal? On tam ten recept zůstane. Tak. Z tebe teďkon. Tebe nemůžu sílovat, že jo? Yes. Takže si tady uděláme hop. Pomocí hemru. Ano, máme gravel. Když to Ždara to neumí zaznamenat, že jsme to nedignuli přes gras. Dělali jsme to přes dirt. Ale tak což. To už najdem. Když budeme mít nůžky, budeme mít hodně dirtu. Tak těch 10% nám potom jednou padne, ale teď se s tím nechci rozčovat. Tak, na schvál si tady necháme třeba 8 gravů. Schováme to sem. Budeme prosejvat. Jak to hezky mizí, to je tak pěkné vždycky. Se mi tak líbí. Tak, sajeme. Iron, hele, nice. Teďkon, že nám to questy samozřejmě neukážou. Iron chunk máme. Z Iron chunku ze 4 jde udělat Iron. 1. To nám mi chybí fakt ještě hodně. Jdeme lovit. Takže. Kolik máme kobu? 32. 34. OK. Tak, tyhle ty zbylý pivo se hodíme sem. Jdeme na další část. A nejsem já blbej. Nejde náhodou udělat tohle. Yes. Jsem to úplně zapomněl. Yes, jde to udělat. Ještě nejde to udělat. That sucks. Už to jde udělat. On se tam schová. Jsem doufal, že se to tady předělá. Tak nevadí, no, nevadí. Jako mohlo by se to předělat, bylo by to cool. Zase by to bylo moc jednoduchý, no, to je vyzdůra. Bajde, všimli si, že furt tady nic neprosto? Když u toho člověk nestojí a neshiftuje, what the fuck? Čemu to potom je? Je to strom, má to už samo. Ne, když u toho někdo tancuje, uga buga tance a rozmacuje si u toho ruku o shift. Chudák můj malíček. Co stane, když prosejeme sand? Jsem úplně jako zapomněl to. Učko? Ne, jsme chtěli. Nevadí, to mi to neukážete. Jak tady mám najít klasický sand, halo? Halo, sand. Sieve. Okej. Něco, no, nugetky, ale kolik mají procent? 13. To není bad. Okay, ale ještě dust. Klasický dust. To nám dá... OK, prášky. Pak je ten deep slate. Výborně, děkujeme za otázku. Čo dá deep slate asi cobblestone, ne? Jo. Jak je deep slate, chápu. OK, vyzkoušíme, uvidíme, ale. Hnedka jistíme, co nám z toho padne. Tohle až potom zautomatizujeme, to bude tak skvělý, panebože. Tak, ukaž. Něco jiného máme. Ale zkusíme všechno, ono nám z toho něco vypadne. Taky je to něco jiného. Good. Tak. Takhle, hodíme si to
tohle do ruky. A co z toho andezitu třeba? To něco nejde? Gravel! O můj bože. To je technologie. Tak zkusíme ten Blackstone nejdřív, že z toho padne. Pojďme dál. Aha. Viděl jsem... Co? Cože? Já se to musím podívat. Crushed Deep Slate. Kolik je tam procentuální šance, prosím? Jasně, já potřebuji klasický. Díky. Ej. Nebuď ostrý. Já jsem Blackstone jsem asi dělal, pardon. Blackstone. 2%. Nice. Good. Máme Ancient Debris. Zkusíme tebe. Co nám dáš ty? Aha. 3 věci z té vypadly, jo? Jako vážně. Dobře. Tak jdeme kierovat. Potřebujeme nějaký ten iron. Tak to bylo dobrý tamto, no. Co je tohle vůbec? Je Black Die. Si vůbec nepamatuju, že by takhle vypadalo, ok. Opa. Tak. 3 irončanky. Ok. A uděláme si bedničku číslo 2. Tady tu prodloužíme a děláme další čestky. Já tady dám takhle čestku, takhle ještě jedno a to. Tady dáme ty věcičky, co z toho zatím padají. Jich potom bude do budoucna strašně moc, jo, ale myslím, že to je v pohodě. Takže tím pádem, když já ještě vezmu tohle, tak craftím tohle a tohle. Co je tohle? To je bazalt. Ale zkusíme to všechno. Nějak to dopadne. Máme ještě tohle. A tohle je diorit. A tam to je granit. Yes. Zkoušíme, uvidíme. Jasně, z toho padá ten gravel. To by bylo tak nějak jasný. To je ten Blackstone, to je ten Crushed Blackstone, to je pohodě, taky už víme. Deep Slate Basalt. Už jsme měli taky? Ne, ten ne. Jo. Teď je bazalt, pardon, teď je bazalt. Ale ten dává furt jenom bazalt, takže jo. Jo, ok. On asi půjde prosadit rovnou možná? Ne, zkoušíme. Deep Slate. To padne asi úplně nic. Tam je procentuální šance snad na nic. Tak, pojď další. Opa. Možná, nevím, zkusím, uvidím. Ne. Gravel, prosím, dej nám jenom iron, my si ho nechcem. Dal nám 2. To je good. Not bad. A zase z toho máme další píbly, to je dobrý. Máme tady ten Nation Piece. Máme 5 iron. Třeba ještě 3 irony. Já odmítám to tam dělat. Jako můžeme zkusit štěstí samozřejmě, že jo. Můžeme jako takhle ze 3 hlíníček to tam jako napráskat, jo. Ještě tam dám ty jabka. To nestačí, jak tam dáme. Teď nestratíme všechny, prosím. Jednu mrkev, jednu bramboru, co to je to? Okay, jedna brambora stačí. Tak hop. Cílem tady asi stejně nebude problém, takže s tím jakoby nemám nějaký problém, že bychom to tam jakoby vyhodili. Hele, 10% je dost, jo. Já jako občas chodím do kasína. Jo. A vím, že 10% může být good. Prosím. To vypadá jako ono. Prosím. Yes. Je to good. A máme bambu. Bambu je good. Tak si je to necháme pívu taky. Takhle. Teď nemáme teda žádnej dirt. A máme 2 týrasy. Asi udělám tady jeden krás. Uděláme tohle. Tím pádem už nás to pustí dále. Jo. Tím pádem si uděláme další kobly. Dostaneme další kobl. Teď to zaregistrovalo Hammer. Výborně. Nebo to zaregistroval taky. Tak, to je ono. Teď už můžeme jít
farmiti. Tak s tou uděláme sand. Z hlediska... Jo, broken. Broken kladivo. OK, chill. Tak, pojď zahodit. Tak, tím máme sand. Uděláme si 3 dusty rovnou. A ještě dusty jdou jednou, že jo? Ne, dust nejde, dust je konečná. Yes. Tak, tím máme ty questy hotové. Tak to, nabereme si matroš vodní kresky, jako z questíků. Kraše deep slate, ten možná ještě můžu udělat. A to je bazalt, blackstone aspoň můžeme. Deep slate ten chybí. Děláme ten blackstone, ten splní další quest. Splní, že ho musíme crashnout nejdřív, chápu. Tak crashnem všechen. Tak. A tím získáme další. A ten deep slate tam. Dělejte to rukou, děti, je to lepší. Napadnou ten deep slate, padnou ten deep slate, výborně. Tak, hop. A opa. A opa. Tak. Všechny questy completed z této strany. A ještě tady samozřejmě. Passive mobs need two things to spawn. Grass which we have, light which we will need. Jasně. No problema. Následně udělám free mobs. What the fuck? Gateways are easy ways to get passive modes and loot rewards. Okay, maybe not easy. You will need to fight off waves of monsters, plus you will need an Eye of Ender to make it, but is it worth it? OK, to zní zajímavě. Pak se na to určitě kouknem. Tak, flint bychom měli. Flint block? Takže ten si nakliknem. Usually flint is pretty garbage in Minecraft, makes flint and steel than nothing else. Skyblock is much different though, so grab and save it for the real game. OK. Jo, já můžu vlastně dělat flint meše. A budou lepší upgradey. Výborně. Jak se děláte? Aha. No. Dobře. Tak teď jsem mu to nakliknul, tak to děláme. Já se tady schovám zase klasika tyhle ty věci. Dáme si tady nějaký kobo. Kde chceme, tebe zahodím, magma. Flint bloky, my jsme dostali 3, výborně. Tak, sand. Tady je ještě nějaký gravel a tady je basalt. K ničemu. Prosíme tohleto. Podum. Tak, vybereme si z toho tu síťku. Tady to je takový jako nešikovný trošičku a poradíme si. Vezmeme si ty flinty, otevřeme crafting, díky, hop a hop. Viděl jsem sráně flintový ty. Ježiš, to jsem nechtěl, to nevadí. Všechno pojď. To je černá síťka, ne, hele. Tak, a teď jako funguješ, no tak to. Když to bych věděl, pane bože, že jsem se nepodíval, no nevadí. Klasika, jo, když jdete hrát modpack, děti, dívejte se na to, co se dá dělat kde, protože pak skončíte jako já. Když se nepodíváte a půl hodiny tady sete, tak aspoň jsme se něco nafarmili, velice pozitivní. To video už má 50 minut. Aha, to mě zajímá, jak to se stříhám, bude velice zajímavý. Ale možná se někomu budete ptát, proč jsem vzal to listí. Hnedka ukážu. Protože listí má takovou výbornou schopnost nahradit ty saplingy. Ještě jsem si tam nechal ten jeden strom. S tím má takovou nádhernou vlastnost toho, že můžu to dělat. Jo, když mám furt listí, pane bože, co tady hrotím. Klid rádi. Tak. Si tady necháte. A úplně easy peasy. Dirt zdarma prakticky. Tak. Prosíme, přes ty lépe procentní sívy. Tím, že uděláte ty síťky lepší, tak máte tam větší procenta, že něco dostanete. Že z toho gravu mohlo padnout trošku víc toho ironu. Vypadá to, že jo. Tak. Ještě
Ještě uděláme ten send teda. Si ta hra nestěžuje. Všechno to zhodnem. To jsem kráter. Co je prý? Můžeme dělat lávu. Tady ta láva jde dělat úplně jednodušejc, ale nevadí. Calcit Peeble. Někdy se na to podívám. Tak, má tady spoustu zajímavých věcí. Máme 10 ironových rodiček. Jo, to tady i píše. Výborně, a další sapling, výborně. Další 4 síťky. Nádhera. Když máme další 4 síťky, tak to bych byl blbec, kdybych neudělal to, co chci udělat, ale neřeknu nikomu, co chci udělat. Takhle, hop. Nevím, jak jsem to udělal kolečkem ještě, abyste se ptali. A potřebuji 4. Tak. A teď to bude vypadat trošku blbě, jo. Ale. Minulo se ptát to, jestli to vypadá blbě nebo ne. Jestli to spíše rychlý nebo není. Tak. Hop, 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 hop. Tak, doláváme tam další, chceme dirt, víc dirtu. Chceme tady si někdo udělat políčko. Žít si tam. Dát si tam zvířata a tak dále. Tady jsme 3 ironové rudy, neptejte se mě odkud, kde, kdy a jak. Opravdu to nevím. Teda poznáte blbce, to že si tady neudělá místo na to, aby se nemusel potom skákat na ty barely, že jo. Jestli to uděláme teď, že jsme blbí. Jo, tak. Tak, už se nemusíme bát o to, že nám to uteče. Teď aktuálně. Grasí, jasně. Děkujeme. Můžeme udělat mos. K čemu nám bude mos, se ptám. Já totiž nevím. Moss can be seed like a dirt, but instead of getting crops, we will get saplings. Aha, okay. Well, we can always just combine 4 grass seeds to make 1 moss. That is all. Did you forget you can bone meal moss to spread it to all near the earth? Okay. Okay. Very good. Witchwater, to bude trošku trvat. To tam má špatný procenta. Water from leaves. Aha. Co? Cože? Gimme. Pojď. Potřebuji tebe. Cože? To je nový. Máme ten leaf u sebe? No. Fakt to tam dává vodu. Cool. Tím skončila naše zábava. Teďkon... Máme mít vodu. Děkujeme. Tak uděláme si ten kompreset. Blbec. Já myslím, že hrajeme na verzi 1.21. Tady už by měly být ty koprty, ne? Ty kopr golemové. Jsem ještě nezkoušel. Ale jestli tady budou, hledáme si tady 2. To bude asi vypadat trošku debilně, ale koho to zajímá, že? Nice. Tak. My chceme udělat tebe. Aby se s námi odklikl v questech. Aha, neodklikneš, protože jsem blbec a musíš to udělat z grabu. Grabo done. Jo, počkat. Tím kladivem to potom. To je prostě 9 kladiv vedle sebe, yes. To je good. A tam potom jde i kompreset, jasně. Vy potom vlastně můžete ten kompreset blok zničit tady těma hlama. Což je super. To nám zrychlí práci, hodně. Tak, já bych řekl, že jsme to udělali jako hodně. Pro tady toto video to asi stačí. Nezapomeňte dát like, odběr, napsat nějaký přívětivý kritický komentář o tom, jak tohleto video bylo úplně na nic. Upozorňoval na to, že to video bylo fakt první po hodně dlouhý době, co jsem vůbec dělal s nějakým editingem. Budu se určitě snažit, ale uvidíme, jo? Takže tím se s váma loučím a mějte se zatím. Čus.